Praha 1 reaguje na letní sezonu a vychází turistům, ale také obyvatelům metropole vstříc. Zvyšuje totiž počet posezení před restauračními zařízeními. Snažíme se motivovat provozovatele jednotlivých kamenných restaurací k tomu, aby se těch předzahrádek otevřelo více, protože se domníváme, že právě zabydlení toho veřejného prostoru přispívá k větší atraktivitě centra Prahy. Venkovní posezení ale sebou přináší také úskalí v podobě hluku. Obyvatelé této městské části se ale nemusí obávat křiku v nočních a brzkých ranních hodinách. Pochopitelně jsou tam limity, ta 22. hodina. Já si myslím, že většina těch předzahrádek má stanovený limit do 22. hodiny a speciálně v létě si myslím, že by to neměl být problém. Nové předzahrádky vzniknou například v Husově, Křemencově či Bílkově ulici nebo na náměstí France Kafky. Stávající posezení venku se rozšíří v ulicích 28. května a na Struze.